točí se svět a já jdu sám. Na světě měst je jako hvězd, někde svou lásku mám. Jdu dál a dál, hledám tvou líc. Všech cest se ptám, kde tebe mám, kudy mi přijdeš vstříc. Šanghaj, Paříž, Řím, Amsterdam. Ač je těch měst, jak v nebi hvězd, jen v jednom lásku mám. V tom nejhezčím vítá mě úsměv tvůj. A kde jsi ty, tam svět je můj. Dobrý večer, milí přátelé. Pokud máte televizor už nějaký ten měsíc, tak se známe. A pokud jste snad majiteli obrazovky ode dneška, tak se vám musím představit. Tedy jmenuji se Dagmar Sedláčková a měla jsem tu čest, že jsem jaksi od začátku byla při tom, jako jedna z prvních. Znáte to, když ti zkušení vzpomínají. Jinu tenkrát to bylo všechno jinačí. Především všichni tady kolem byli mladší. Všichni ti, které vy teď nevidíte. Kameramani, zvukaři. Ano, i osvětlovači tam nahoře na lávce. No a našim divákům bylo také o 10 méně. A televize byla pro ně vzácností. Ale čas letí a život se mění. Děti se dnes klidně dívají třeba na Švejka. A tatínek píše úkol. V Bačkorách chodíte do Národního divadla nebo se učíte tančit bosanovu. I babička někde v Podkrkonoší umí dnes celkem odborně ohodnotit dvojitého Axelpausena. Kdy pak tohle bývalo? Promiňte mi to malé odbočení. Ale já jsem tu proto, abych vás jaksi uvedla do televizního vzpomínání. Tak já bych třeba začala svou televizní premiérou v roce 53. Tak takhle bylo studio. Tohle ještě chyběla podlaha, ale to nevadilo, protože to nebylo vidět. A nahoře nad námi, na pavlači, paní správcová věšela prádlo. Ale to taky nevadilo, protože tu taky nebylo vidět. Ovšem, tu bylo někdy slyšet, když se jí televizní vysílání zdálo příliš hlučné. A takhle stranou stál malý stolek, za ním seděl Zdeněk Dítě a uváděl přehled knižních novinek. A tady v koutku jsem stála připravena já. A bylo mi horko a zase zima. Ousko, slabo, zkrátka nedobře. Potom do mě zezadu někdo strčil, tak už se tady nedalo nic dělat. Přistoupila jsem k tomu stolku a pronesla svou první větu před televizní kamerou. Promiňte, že vyrušuji, ale před několika týdny jsem viděla ve vašem vysílání přehled knižních novinek. Moc se mi to líbilo. Čekala jsem na další přehled knížek a když jsem se nemohla dočkat, tak jsem si dovolila přijít sem k vám. Tehdy jsem to říkala asi tak pro 500 televizních koncesionářů a měla jsem strach. Opravdu hrozitánský strach. A teď tu stojím, dívá se na mě asi tak 1,5 milionu majitelů televizorů a už mi to ani nepřijde. Poslyšte, vy jste zpíval v jedné Ježkově písničce o tom, že mít v bytě vodníka, to je potíž. Nám ještě chybí písnička o tom, že mít v bytě televizor, to je někdy taky potíž. Jako s každým, kdo patří do rodiny. Chvíli dělá radost a potom zase mrzutosti. Chvíli poslouchá a potom dělá na schvály. Ale přiznejme si, že televize dělá náš život plnější, bohatší, dobrodružnější, dražší. A to nemyslím na televizní poplatek, ne.
To je přece maličkost. Podívejte, když si to spočítáte, tak jedno drama s národními umělci a jedna fraška někde na sportovním stadionu vás přijdou asi tak na 50 haléřů. Možná i s dědou Potůčkem. Já vím, že nám to někdy nevíde, že? Ale věřte, že bychom vám vždycky rádi padli do noty. Jako tenkrát při Jungwirtově reví, co má nohy na palubu, kterou jsme vám na začátku připomněli. Vzpomínáte, ta se vám přece líbila. Nebo naše televizní písničky, ty vy máte taky rádi. Tak si při tom dnešním vzpomínání některé zopakujeme, ano? Z toho přístavu vyplují bárky a lodi do moří. A slunce kulaté jak míč s každým úsvitem v dáli se z hlubin vynoří. Děti spíre a se po břehu loudají, moře jim nohy omývá. Modré nedozírné dálky je lákají víc, nežli země šedivá. Moře zpívá pod křídly kormoránů, potom se zdává krám, všem dětem sklune a však každý mívá své jedno velké přání, sní o něm zasvítání, jak děti zpívá. Poslední době jdu do sebe, zpívám o sobě blues pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dneska jen a jen pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dneska jen a jen pro tebe. Všechno jsem opustil pro tebe, snad zapomenu příští den už na tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Všechno jsem opustil pro tebe, pro nic víc jsem nežil než pro tebe. Co si dneska počít mám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám bez tebe. A co si dneska počít mám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám bez tebe. Někdy jsem zlostí celý bez sebe, chci, aby hrom uhodil do tebe.
A 10 minut na to hned já beru svojí kletbu zpět, já beru svojí kletbu zpátky na sebe. A 10 minut na to hned já beru svojí kletbu zpět, já beru svojí kletbu zpátky na sebe. Tap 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 rap ta rap tap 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 ba ra rap tap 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 ta la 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 la. A 10 minut na to hned já beru svojí kletbu zpět, já beru svojí kletbu sám na sebe. Se vrátí dešť kouzelný, dlouhý dešť tmou na vadle růže, tmou do vyprahlých tůní, až přijde ten moudrý dešť kouzelný. Snášet k zahradám spáleným, až zašumí v korunách ten známý pláč, ten drobný dešť, až v obilí se zavlní, až prázdné sýpky bohatstvím naplní, já ti snesu k nohám tvým, co mám, to já ti dám. Ten den, kdy se vrátí dešť kouzelný, dlouhý dešť tmou na vadle růže, tmou do vyprahlých tůní, až přijde ten moudrý dešť kouzelný. V sobotu po
přišel v novým kabátě. Líbil se mi, jak se nese, tak povídám inu, ale no tak jde se, když seš v novým kabátě. Byl fešák. A šel se mnou k muzice do sousední ulice. Po muzice u ohrady bála jsem se o svý vnady. Divokej byl velice, ten divok. Já jsem holka svedená, chtěla jsem do Edena. Teď jsem v pekle, místo v ráji, naši se mi porád ptají, z čeho jsem tak zvedená, můj Bože. Nechtějte jít do ráje, i když chlap jak hora je. Mužský jsou jako ten jeden, když vám chtějí ukázat Eden, pošlete je do háje, ty lumpy. Je nás 11, nejsem sám, my všichni jsme tvou krásou opilí. Je nás 11 a já se ptám, koho z nás oslovíš, můj milý. Když se mnou mluvíš, to se ví, ostatní se objeví, tak jeden nemá kouska soukromí. 10 dalších ctitelů touží po tvém pocelu, ach tohle to mi zdraví podlomí. Je nás 11, ne a ne, ty ne a ne říct, koho ráda máš. Je nás 11, jak v kopané, v rukou tvých spočívá osud náš. V rukou tvých spočívá osud náš. V rukou tvých spočívá osud náš.
jsem neměla ho číst, snad ani list. Hrdina byl v tom románu schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Takový muž na zemi už není, jenom v knihách nebo v dívčím smění. Přirovnám ho směle, bez prodlení, torerům španělským. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst, snad ani list. Hrdina byl v tom románu schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Proč jsem se jen naučila číst? Jsou muži, kteří naleznou si lásku jen podle dívčích očí nebo hlásku. Jsou takoví, že srdce dají v sásku, když dívka umí žehlit v košili. Já přiznám se vám soukromně i v plénu, že milovat chci ženu kvůli jménu. Jen ta se zalíbí mě neskromnému, ta, kterou na Marínu pokřtili. Marína, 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 to jméno mám rád. Marína, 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 kde dívky Maríny však brát? Ozvi se, Maríno, ozvi se, má touho, nerad hledal bych tě dlouho, o ne, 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 ne. Ozvi se, Maríno, ozvi se, má touho, nerad hledal bych tě dlouho, o ne, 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 ne. Já přiznám se vám soukromně i v plénu, že milovat chci ženu kvůli jménu. Jen ta se zalíbí mě neskromnému, ta, kterou na Marínu pokřtili. Marína, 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 to jméno mám rád. Marína, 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 kde dívky Maríny však brát? Ozvi se, Maríno, ozvi se, má touho, nerad hledal bych tě dlouho, o ne, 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 ne. Ozvi se, Marino, ozvi se, má touho, nerad hledal bych tě dlouho, o ne, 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 o ne, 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 o ne, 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 ne. Na nebi ani mráčku není, není. Slunce pálí jako čert a hoří celá zem. V létě však počasí se často mění. Rozmařilý den na pláž přišel za námi, tak na vlastní pěst kap, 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 kap si deštík náhodou. Slunci zakryl náhle tvář, celá pláž se koupá v dešti. Kap, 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 kap si deštík, nekoupil si kalendář. Když slunce
svítilo nám plný měsíc. V kruhu chlapců prožila jsem mnoho hezkých chvil. Lásku mi vyznal jeden hned, pak druhý, když to překazil. Jeden utek do lesa a druhý se skryl. Kap, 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 kapsi deštík, kapsi deštík náhodou. Slunci zakryl náhle tvář, celá pláž se koupá v dešti. Kap, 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 kapsi deštík, nekoupil si kalendář. Náhle mi někdo řekl, prší, prší. Byl to milý hoch, ten, který předtím nemluvil. Lásku mi nevyznal, však srdce buší, jen se posadil. Oba dva jsme mlčeli a byli hluší. Kap, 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 kapsi deštík náhodou. Slunci zakryl náhle tvář, celá pláž se koupá v dešti. Kap, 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 kapsi deštík, nekoupil si kalendář. Bílá dáma přešla mlčky šachovnicí, králí líbá rukavici, rozum zůstal mi stát. Vždyť ta dáma dámy, dámy, dámy má. Černý králi má-li dáma za ušima, pak ji vůbec nedojímá, jestli bodí mi hrad. Vždyť ta dáma dámy, dámy, dámy má. Když padli střelci a koně, padne i černá věž, dojde prach. Plavně smekni dámě, hlavně se běž, uči čas. Černý králi, oč jsme hráli, řeknu ti snad, kvůli dámě nezlob se na mě, že musím se smát. Neboť já k ní půjdu, abych jí řekl, nejsem král a hrál jsem o polibek, ať ta dáma dámy, dámy, dámy má. Padli střelci a koně, padne i černá věž, dojde prach. Plavně smekni dámě, hlavně se běž, uči čach. Černý králi, oč jsme hráli, řeknu ti snad, kvůli dámě nezlob se na mě, že musím se smát. Neboť já k ní půjdu, abych jí řekl, nejsem král a hrál jsem o polibek, pak že ovšem všechny sázky prohraju rád. A to všechno z lásky. Ou, dej mi, dej mi, dej mi, dej. Na San Francisco, sotva vím, jak vyhlíží oči tých svědků je jen pár, a mapa to je cár. Jsem na tom už než z Paříží. Přesto dál já vzpomínám na San Francisco, na zlatou pláž, modrý dým, co v sobě mám.
neví, San Francisco, že se mi zdáš, ať spím, či bdím. Ať se mi zdáš, ať spím, či bdím. San Francisco, na zlatou pláž, na modrý dým, co v sobě máš, nevím. Že se mi zdáš, ať spím, či bdím. Proč se mi zdáš, ať spím, či Tak jsme to naše vzpomínání začali na zábavné notě. Možná, že byste ani nevěřili, že za těch 10 let už jsou to stovky zpěváků a herců, se kterými vás televize seznámila a spřátelila. A dnes sem přišli na chviličku dva z nich. Jiřina Šejbalová a Jaroslav Marvan. V masce chrobáků, ze hry Bratří Čapků, ze života hmyzu. Nestalo se jí nic? I toto. Jej. Kde pak? Ach, jich, to leknutí. Vít, kuličko, že nic. Ty naše drahá kuličko. Ty náš kapitálku, naše mrvíčko, naše zlato, naše všecko. Náš krásný trůzku, náš poklade, naše zlaté jměníčko. Naše lásko, naše jediná radost. Co jsme se našetřili? Co jsme se našetřili? Mrvičky nanosili. Smradlavých drobečků nastřádali, od hubí si utrhali. Nohy ubrousili, no. Co hromádek rozryli, co jsme se nahrabali, tak. Než jsme si tě tak pěkně uhnětli a založili. Zakulatili a doplnili ty naše velké sluníčko. Náš skvoste. No. Naše celé dílo. Náš živote. Ženo. Přivoň. To je krása, krásoucí. Potěškej. Co toho mám? Toho božího daru. Ach, toho božena. Chrobáčku. Čopák. Ženo. Čopák. Jak je to krásné, když člověk něco má, svůj vlastní majeteček, svůj životní sen. Svoji kuličku. Tak, ovoce celé práce. Já se radostí zblázním, já se zblázním samou starost.
Ano, já jsem opravdu zblázní. Proč? Na starosti, teď když kuličku máme, tolik jsem se na ní těšil. A teď když ji máme, taky budeme muset dělat novou a ta dřina. Proč novou? Pitomá, abychom měli dvě. Dvě. To je pravda. Ženo, představ si dvě kuličky, dvě, nejmín dvě, řekl bych spíš tři. Každý, kdo už má svou kuličku, musí dělat novou. Aby měl dvě. Řekněme tři. Chrobáčku. Co? Já mám úzkost. Aby nám ji někdo neukradnul. Co? Koho? Naši kuličku, naše potěšení, naše všecko. Co? Naši kuličku? No proboha, nestráš. Když ji nemůžeme sebou valit, až budeme dělat tu druhou. No, uložíme ji, víš? Uložíme, schováme, zahrabeme do důlečku, schováme, ukládat se musí. Aby někdo nenašel. Co by tam někdo ukradl naši kuličku, co naše zlatíčko, náš kulatý kapitál. Náš život, naše celé pomyšlení. Pozor. Zůstaneš tady u ní a budeš ji hlídat. Hlídat. Pozor, dej. Kam zas letíš? Jdu hledat důlek. Dolíček. Velký důl. Zahrabat, miláčka. Naše zlato. Náš majeteček, naše všecko. Náš celý život. Haló, kampa. No nahoru. No co, nahoru. Máte návštěvní lístek? Návštěvní lístky tady dřív vyplňoval taková hubená soudružka. Ona už tu není. Nepak, ona tady děstě sloustla, tak jsme ji vyhodili. Ke komu jdete, soudruhu? Soudruh Vejmelkovi. Jak? Vejmelka. Tady žádné Vejmelka nepracuje. Ale musí tady být soudruh Vejmelka, vedoucí technického oddělení. Koukejte, nehádejte se mnou, tady je seznam zaměstnanců. No, Vejmelka Ladislav. A jo, Vejmelka, hele. Oni jsou tu dokonce tří Vejmelkové. Vejmelka Ladislav, drdle a pulpitér. Ke kterýmu z nich jdete? Vejmelkovi. A ne pulpitlemu? Ne. No proto, kdybyste šel pulpitlemu, to byste nešel k Vejmelkovi. To vím. Máte návštěvní lístek? No ne, právě na ně tady čeká. No vidíte, bez něj vás tam pustit nemůžu. Samozřejmě. Ale napřed ten lístek tady musíme společně vyplnit. Ovšem. A až budete odcházet od toho pulpitleho, tak ho mě musíte zase odevzat do ruky. Ne pulpitleho, ten lístek samo sebou. Já vím, aby ten lístek tady mohl odevzdat, tak ho nejdřív musí mít. Ovšem. Vy mi ho musíte vyplnit. Samo sebou. No tak začněte, spěchám. No, vy jste nějaký netrpělivý. Ale ne, nejsem netrpělivý, jenom bych rád, kdybyste ten lístek už zapracal. Koukejte, jste netrpělivý. Nejsem netrpělivý. Nehádejte se mnou. Jste netrpělivý? Malinko. No tak. Vidíte, že se k tomu chystá. No. Já vám to teda vyplním, no, ale nesmíte kvaltovat. No. Tak, dávejte pozor. Máte tušku? Nemám. Co? Nemám. Tak musím vzít svou. Tak, dávejte pozor. No. Za prvé, jaké je vaše ctěné jméno? Lustvi Sihák. Ježiši, co to bylo? Gustav Lustvi Sihák. Zíš prechny v Čechyš? A teď vám to říkám česky. Říkám vám česky své jméno, Gustav Lustvi Sihák. Tak počkejte, jak pomalu. Hustý? Ale ne hustý, hluhlu. Lust. Ale je to Lustvi? Lustvi. Vy jste levák? Co nadáváte? Vy píšete levou.
A jo, sakra. Já koukám, že mi to dneska nějak nejde. Dobře, děkuju. Tak jak to bylo? Ruský Slovák, jo? Ne, Lustvík. Ježiši, člověče, s takovýhle jménem choďte hned ráno. Pokud má člověk nervy v pořádku. Přijďte zítra v půl devátý, nazdar. Já tady musím dnes. Budu vám to hláskovat. No, tak to zkuste, no. Hej jako Heine. Jo? Jo. Dobrý, dál, dál. Hej jako Leon Cavallo. Co, jako co? Leon Cavallo. Sakra, hláskujte to. Co bych to hláskal, to není moje jméno. No tak proč neřeknete svoje jméno? Kdyby to tak šlo, víte, kdyby to tak šlo. Přijďte zítra půl osmý na zále. Já tady musím být, já vám to napíšu, dovolíte? Vy byste to dokázal. No ovšem. Tak na té, průvněte to. Sem ne, to je úřední listina, tam píšu jenom já. Tak a... Tadyhle, na stůl. To není úřední. Je, já to potom nechám ohoblovat. No, a je to. A už je to hotový? Ano. Tohle to je vaše jméno? Ano. Nějaký divný. Cizí, víte? Ne, to je moje. No to vím. Bože, to vím, kdyby to nebylo vaše, to bych vás tam nepustil. Prosím vás, kde jste takovým jménu přišel? Zvěděl jsem je po oci. No, to je rána, co? Ne, to je jméno. No to vím, ale má ránu. Tak no. Já to přenesu ze stolu na papír. No buďte tak laskav. Moment, nepřenesu. Já přece musím optat, jestli tam vůbec můžete. Aha. Co bych se tady měl půl hodiny dřít nadarmo, ne? Ke komu to jdete? Pulpitle, jo? Ne, Vejmelkovi. Či Vejmelka, teď já vím. Který je to oddělení, to je? Technické. Teď já vím. Nevíte tam číslo? Nevím. Ale já ho vím. To je totiž úřední tajemství. Je to 1.40. A halo? Tady vrátnice. Soudruhu, je zde návštěva pro soudruha vedoucího, jak... Co? Jo, sakra, odpuste, to je omyl. To je kotelna. Jo, odpuste soudruhu náměstku. Co tam dělá náměstek? A, co? Kotelně. Ale on nám tady moc zatápěl. Tak jsem ho nechal přeložit. Teď topí náměstek, topí. Hele, je to 1.20, já tohle to pletu podat. 1.20. A halo, tady vrátnice, u telefonu ucho. Jindřík, ucho, vrátný. Soudruhu, je zde návštěva pro soudruha vedoucího, jaký jsi? Co? Jo, já se optám. Jak se jmenujete? Lustvisián. Tak je to ně... Co? Lustvisián. To je křesní tohleto? Gustav Lustvisián. Tak je to nějaký Gustav. To druhý má takový zašmodrchaný. Jo, přijďte zítra půl sedmý. Já tady musím být, dnes hláskujte to. Halo, soudru, já to budu hláskovat. H jako hovězí. L jako ledvinky. U jako undatra. Co? Undatra. No to je jako ondatra, jenomže má na začátku U. Undatra, to je pták nebo co? To je pak sabec. Ne, říká, že je samec. Ne, Ondatra je samec. Kde pak Ondatra nemůže být samec? Ondatra je vždycky samice. Samec by byl Ondatr. Ondatr, jako metr. No, přijďte zítra v půl šestý. Ale já tady musím být dnes. Znamenalo by to pro mě... Co je další písmeno? S jako soda. Halo, tak další písmeno je S jako soda. On zase nerozumí soda, to je těžká spolupráce. Co jako soda, O jako oda. A dá jako dada. Dada jako charašo. Přijďte zítra v půl čtvrtý ráno. Myslím, tady by dnes znamenalo by to pro mě ztrátu 100 korun. Ježíši, já vám sám dám 50. Láskujte! 50, to jako píšiš mě. Ne, láskujte moje jméno, jako lusty si hát. Tak ještě jednou. Jako Lustvisián. Teď to bylo správně. No, teď to bylo správně. No, rozuměli. Rozuměli? Ale oni. Ale oni ne, on mi tady křičí. Já poslouchám. Ne. Dobře, soudruhu. Cože? Že nejste soudruh? Co jste? Jo, tak promiňte, soudružko. Ono jich je tam 7. Oni se čenčujou. Teď je tam ta blondýna fousatá. Dobře, soudružku. Soudruho. Ano, to je jedno, když jsme oba dva v odborech. A ne, že jsme v odborech obě dvě. Ano.
Já ho vyřídím. No, zapletám, já už opravdu pospíchám. No co, pospíchám. No. Co, no, mou nahoru. Ale no moment, sakra. Ty to musím dovyplnit, ne? A tak, no. Tak, no. Dávejte pozor. Prosím. Do pravý ruky. Ano. Tak, za prvé, jaké je vaše ctěné jméno? Gustav Lustvisihák. A jo, to seš ty, Šviháku. Ano, ano. Haleď, víš co, prosím tebe, buď tak laskav, ale jdi tam s takovýmhle strašidelným jménem, radši bez toho lístku. No, zapletil mu, to jsem rád. Já jsem myslel, že tady budu stát do rána. Jo. Tak teď letím k soudru Vejmelkovi a doufám, že tam to půjde rychleji. A to bych neřekl, to bych ani neřekl. Proč? On totiž Vejmelkovi sedí v předpokojí ještě tajemník a to je můj brácha. Thank you.
10 let je dlouhá doba. Já sám u věku 10 let už jsem navštěvoval druhou třídu obecné školy. V tomto věku se za mnou počaly otáčeti ženy. Šlo vesměs o pracovnice ve zdravotnictví. Za dalších 10 let jsem počal rozum bráti. Mám ho až dosud. Proti očekávání. V té době jsem se oženoval. Když jsem si ji bral, tu bych svou ženu samou láskou snědl. Teď lituju, že jsem to tenkrát neučinil. Ve svém soukromém vlastnictví vlastním neposedného dědečka. Před 10 lety rozmlátil televizor. Předběhl svou dobu. Pepíku, pojď, ať nás někdo nepředběhne. No, pojď hezky. To víš, je to s námi zlé. Jak to, proč? No, jsme omezení oba. Jak to do? No, časově. No, proto, ale musíš pochopit, já se musím rozhlédnout, jsem přes polní, už jsem tady dlouho nebyl. No to je nádhera, to je krása, ta velikost, to dojímá. No. Já, pamatuješ, jak se kdysi pořady televizní dělali na koleni? Ano, ale byla to hezká doba. Hezká doba to byla, idylická. To ti bylo takové malé studio. Intimní, ano, všecko, v besedě, ne? Malinké. A v tom 3 velké dekorace. Hamlet, pohádka, upažilost pěkně, řekněme, ve Starém Hradu a povalil Ježibavu a kus lesa k tomu. Já se pamatuju, že tenkrát museli přijímat hlasatelky jenom takové úzké, subtilňoučké s malým účesem. No vidíš, a dnes už by se sem klidně vešli 2 a natupírované. No, totiž všechno se zvětšuje, všechno je krásnější, obrazovky jsou velké. No, jo. Legrace. No, ta zůstala jaká byla, jenom komiků přibylo. Prosím tě, kde pak? No přibývá komiků, dokonce z konferanciérů teď dělají komiky. A z komiků dělají konferanciéry. No vidíš. No ona asi bída nějaká nouze. Já se budu držet řemesla. Dobře. No, mě neskazilo ještě divadlo. No. Já tě nakonferu, ale to tak budeš koukat, pěkně, jak to tady, mají to lidé rádi. Ano, takových 25, 30 anekdot, které se... Krátkých. No jo, ale které se a to... opentlit a potom to ano, jméno, jo? A potom, dávej pozor. Josef Kobr vám přednese jubilejní monolog Rozjímání Pijákovo. To je jeho. Já totiž mám dojem, že s tím bojem proti tomu jsme to kapánek přehnali. Ono se říká, že alkohol je metla lidstva a že škodí lidskému zdraví. A já se na to dívám jinak a přesvědčím vás na vlastním příkladě. Včera večer jsem vyšel z vinárny, v pořádku, jako jsem teď. Tancovat bych byl mohl, kdybych chtěl. Já jsem náhodou v tu chvíli tancovat nechtěl. A jak se tak potácím od kraje chodníku ke zdi baráku a zase naspátek, tak najednou proti sobě vidím jít ženskou. Ale to byla fešanda, teda vyštafírovaná, měla na hlavě takovej ten kýblíček a z toho koukalo brko. Na sobě takový krátký kabátek, jednou rukou tlačila kočárek, druhou rukou vedla dítě asi do jesliček.
a tou třetí rukou ukazovala na mě a říkala: Jarmilko, vidíš toho opilého pána? Tomu se určitě něco stane, buď ho něco přejede, nebo si rozbije hlavu. A víte, že jsem se až zapotácel, jak to řekla. Jsem se opřel o barák, ale nějak fest, protože se barák zakýmácel v základech a ze střechy spadly 4 tašky a taková tyč, že zlezela hromosvod, no. A ta tyč urazila tý ženský to brko a místo něj měla na hlavě nádhernou bouli, ale to dítě překouslo dudlíka a mně se nestalo nic. Tak jsem šel dál, ale brečel jsem. A já vám zajímavě brečím. Já když brečím, vždycky oběma očima najednou. Říkal jsem si, vidíš, radši vůbec nechoď přes tu silnici. A pak jsem si řekl, jo spolu, prostředkem, si jeď. A najednou proti mě auto. S tím já nepočítal. A on se mnou na prostředku silnice taky dvakrát nepočítal. Byl ducha přítomný, zatočil tím volantem, mě zatočil tou ulici a já bim sebou na zem. On mě chtěl obět a dříz do sloupu. A už řinčelo, rozbitý sklo, praskalo starý železo. Šoférovi vypadly falešní zuby, zakousli se mu do spojky, on s tím zakuploval a vyjel nahoru na ten sloup. Pasažerovi narazil klobouk až na uši. A ten pasažér si ukous jazyk. Ale ne celé, jenom tu zadní půlku si. A ty dvě ženský, co vez vepředu, ty dostali historický záchvaty. A mně se nestalo nic. Ale vůbec nic. Ještě jsem utekl dřív, než na místo, než ještě přiběh člen a jdu dál. A najednou vidím novostavbu, balkónek, sloupečky to podpírali. Já jsem si říkal, hele, výstavba ostravská, tak jsem vyhodil klobouk, zpíval jsem Stavějte tesař. Jsem se tak ušmrncal tou písničkou, že jsem se chytil jedno toho šloupecku a už se to začalo bambela. Ti dva nahoře začali křičet, ty, nerob také hlupoty, bo ti to spadne na hlavu. A taky jo, začala po mně kypat Malta. Ten jeden skočil dolů a asi onemocněl, protože už nevstal. Ten druhý strachy překous fajfku a tím zbytkem mě začal honit po tom stavení. Já neměl kam utéct, všude samá cahla a milty a to. A najednou jsem našel škulinku, kudy chodějí zedníci dřív domů ze šichty, tak tam, tudy jsem proklout. Co mě honit se zašprajcoval za tu fajfku, tak jsem na něj dělal dlouhý nos a rovnou po tramvaj. Tramvaj chlus do autobusu, autobus dříz do zdi. A už řinčelo rozbitý sklo, praskalo starý železo, nemluvňátka nosili maminky na rameno, průvočí mu se splašili drobný a mně se nestalo nic. Já nemám rád kravál, tak jsem šel domů. Před barákem jsem si vzpomněl na manželku a v tu ránu jsem vystřízlivě. Říkal jsem si, vidíš, tak ti všichni nepili, a tak se domlátili. A ty jsi pil a hodně jsi pil a nestalo se ti nic, ale vůbec nic. A pak se říká, že alkohol je metla lidstva, že je příčinou většiny nehod a neštěstí a že škodí lidskému zdraví, alkohol škodí. A já se vás teď ptám, komu alkohol škodí? Komu? Já si přece naříkat nemůžu, že jo? Soudruhu řediteli, promiňte, že ruším, soudruhu řediteli, ale já mám za to, že můj plat absolutně neodpovídá mým znalostem a vědomostem a zkušenostem. No, já vím, soudruhu, ale z něčeho přece musíte být živ. Dobrý den, tak já se jdu ucházet o to místo. Jaký je plat? No, 700 a později více. Tak vám děkuji, já přijdu později, jo. Tak další, prosím. Pane doktore. Co pak? Já nemůžu dělat. Jo, a co vy jste? Truhlář. Aha, a co myslíte, co vám schází? Materiál. Pane doktore, já vás s tím
opravdu nerad obtěžují. No, no, ale jen klidně, já dědeček, o toho jsem tady, co pak? On je dědeček nějaký takový co? Psychiatrický. No. Aha. On vám se pořád koupe a bere si do vany kachničku. No tak, to nebude tak zlé u dědečka, no, dědeček, no. No jo, ta kachnička je moje. Prastarých krás. Tvoje kouzlo lákalo staletí a vábí mě zás. Píseň tvá jako dřív lásování. Píseň tvou již dávno v duši mám. Zaslyším já sad a hrát. Krásná, když měsíc se prochází nocí raná. Jsi krásná, jak dívka, když houpá se v bocích granádo. Jednou tě spacil, dochutnal tvé víno, rozděl tě, když jitro se vkrádá. Granádo. Nespívá si kachnát a kouzlo tvých serenát, ty musí mít rád. Tak jsme si tu zavzpomínali a ruku na srdce. I když jste za těch 10 let na nás třeba často hubovali, že byly i chvíle, kdy vám s námi bylo dobře. Hm? Tak když dovolíte, já bych si s vámi maličko přiťukla. Na to, aby vám s námi bylo stále častěji dobře. Abyste se při zábavných programech doopravdy bavili. Abyste se komikům mohli doopravdy smát. Aby vám zpěváci zpívali písničky vašeho srdce. Zkrátka, aby byl televizor miláčkem vaší rodiny. Tak vám do dalších let přeju za všechny televizní pracovníky hodně hezkých let strávených s televizí.